Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání Zapojme všechny. Zdraví vás Adéla Pospíchalová a mám zde milého hosta, Janu, která v současné době studuje statistiku, má vystudovaný humanitní obor na Univerzitě Karlově, ale školou, obzvláště tou základní a trochu i tou střední, si prošla s trochou obtíží, neb je výjimečná, a to dokonce dvojím způsobem. Mohla byste nám tu svoji výjimečnost vysvětlit? Tak dobrý den. No tak moje výjimečnost jedna je, že mám specifické poruchy učení, konkrétně problémy se psaním, a druhá, že mám nadprůměrný intelekt. Když jsem si prošla psychologickým standardizovaným vyšetřením, tak mi tam vyšel inteligenční kvocient 137. Vy jste teda jedno z mnoha dětí s dvojí výjimečností. A když jsem si četla různé odborné materiály, tak vlastně ta porucha poutá nějakou pozornost a přebíjí nadání. Cítila jste to taky tak? Možná v určitých fázích studia, ale spíš bych řekla, že jsem zapadla tak do průměru tím, že se to vlastně vykompenzovalo, ty dva extrémy, řekněme. Vy máte rozdílnou zkušenost na základní škole, na prvním stupni. Druhý stupeň byl pro vás zase trošičku jiný, střední školou jste prošla v zásadě dobře. Pojďme se podívat na ty jednotlivé stupně a popovídat si o nich zvlášť. Co jste prožívala, co vám pomohlo, co bylo pro vás motivující a co naopak demotivující. Tak pojďme se podívat na ten první stupeň. Tak nejdříve první a druhou třídou jsem prošla bez obtíží, protože vlastně tam se člověk učí hlavně číst a počítat, což mě naučila moje babička už předtím, než jsem nastoupila do školy. Takže tam vlastně tam nikdo nic nepozoroval, nebo respektive ani já jsem nepociťovala žádný obtíže. A pak ty obtíže se objevily ve třetí třídě, kdy jsem přestoupila do jazykové třídy, kam se dělaly už přijímací zkoušky tehdy, a tam jsem vlastně začala vnímat nějaké potíže, zejména při psaní diktátů, kdy teda opakovaně jsem dostávala pětky, myslím si, že to byly pětky, a to vlastně trvalo až do konce páté třídy. Jestli teď můžete upřesnit, v čem vlastně spočívá to vaše nadání. My se bavíme o nějaký poruše a ta dvojí výjimečnost je i to, že máte nějaký speciální nadání. Vy jste teda měla nadání na matematiku. Na té základní škole mezi třetí až pátou třídou, tak se mi čas od času stávalo, že jsem napsala nejlépe ze třídy třeba nějaký test z matematiky, což bylo v kontrastu s těmi výsledky z češtiny. A potom později v šesté a v sedmé třídě, tak tam se vlastně trochu zpomalilo tempo, protože nebo třeba polovina dětí odešla na gymnázia, takže pak se mi dařilo, dejme tomu, když jsme se učili třeba fyziku, tak jsem si přicházela na nějaké svoje řešení a nepoužívala jsem ty vzorce, co jsme se učili. Pak vlastně jsem se zúčastnila Pythagoriády někdy v šesté nebo v sedmé třídě, kdy teda největším úspěchem asi bylo, že si moji spolužáci všimli, že nějakým způsobem mi ta matematika jde, a obsali to ode mě všichni, vlastně celá ta řada, a pak jsme postoupili teda všichni do nějakého dalšího kola. Potom na gymnáziu jsem se účastnila literární soutěže, protože tím, že jsem vlastně studovala ten bilingvní obor, tak jsme mohli se účastnit, nebo ta škola nás podporovala v tom, abychom se účastnili španělských soutěží, takže tam jsem se účastnila nějaké literární soutěže a vyhrála jsem druhé místo. Potom na vysoké škole jsem vyhrála nějaké mezinárodní kolo vědecké soutěže. A v tom humanitním oboru nebo v matematice? V humanitním. Vraťme se na první stupeň. Vy jste říkala, že jste tak zapadla do průměru. Je to tak? Ano. Měla jste problémy v češtině, v matematice jste se cítila dobře, ale žádným způsobem jste nevynikala. Jak byste se cítila ve škole, jako v kolektivu a ve vztahu k učiteli? Někdy, když jsem přestoupila do té třetí třídy, tak jsem vlastně tím, že jsem zažívala ty opakované neúspěchy, tak jsem byla taková demotivovaná a cítila jsem se hodně ve stresu, pod tlakem.
pak v nějakém dlouhodobějším měřítku se to projevovalo, takže jsem si myslela, že nejsem příliš chytrá. Dala vám někdy učitelka vaše najevo, že nejste chytrá? No, určitě to se mi stávalo opakovaně během té třetí až páté třídy, kdy teda mi ty učitelé říkali, ať hlavně nechodím na gympl, nebo když si dělali nějaké ty svoje průzkumy o tom, kdo se hlásí, tak mi říkali, že se určitě nedostanu, ať tam nechodím. Případně mi jedna učitelka říkala, že jsem, nebo mě a dalšíma dvěma žákům říkala, že jsme tři nejslabší žáci v celé třídě. Takže z toho jsem si vyvodila, že asi nejsem příliš chytrá, ačkoliv to nezaznělo úplně jako explicitně, že by mi tohle někdo řekl. Jaký to měl důsledky, když vám někdo řekl, že jste v zásadě hloupá, třetí nejslabší? Jaký to mělo na vás vliv? Co jste si třeba sama řekla, nebo rozhodla jste se, že s tím budete bojovat, nebo naopak jste se stáhla do sebe, smířila jste se s tím? Jaká byla vaše reakce na tuhle zprávu? Tak moje reakce byla, že jsem teda pak skutečně nechtěla jít na ten gympl, protože jsem z toho měla i obavy, že teda bych tam šla mezi mnohem chytřejší děti a stejně by jako to nepřinášelo úplně dobré výsledky. Zároveň jsem teda potom nějak začala zvažovat, jakým směrem bych se měla do budoucna studijně ubírat a vlastně jsem si říkala, že bych asi neměla chodit na vysokou školu, takže jsem spíš přemýšlela, kam půjdu na střední školu, že půjdu na nějakou třeba trochu teď techničtěji zaměřenou tím, že vlastně když ty učitelé upozorňovali na to, že mi něco jde, tak to byla matematika, tak jsem si říkala, že asi nejsem tak moc chytrá, ale že bych mohla studovat nějakou střední školu technického zaměření. Vy jste už zmínila při předchozí odpovědi, že se to změnilo na druhém stupni. Že vás ty učitelé začali brát trošku jinak. Co se změnilo? No vlastně tím, že odešli někteří žáci na gymnázium, tak se hodně zpomalilo tempo a tím pádem jsem dostala větší prostor a to jak třeba v té matematice, tak i v češtině. I se mi třeba zlepšily známky z diktátu, že jsem najednou začala mít jedničky a dvojky, protože prostě tím, že tam za prvé nás tam bylo míň a za druhé nevím, jak nazvat tu skupinu dětí, ale prostě určitá skupina dětí odešla na gymnázia, takže i ty učitelé tomu trochu přizpůsobili tempo a jakmile se třeba psalo pomaleji nebo diktovalo pomaleji, tak už jsem přestala dělat takové ty dysortografické chyby, takže se mi zlepšily známky a zároveň i v té matematice jsem měla hodně prostoru, což bylo pozitivní pro mě. No. To, co vy zmiňujete jako stresující, je rychlost. Takže váš problém byl, když se na vás hodně tlačilo, když se rychle diktovalo, že tam byl to rychlejší tempo, to vám nedělalo dobře. Jo, určitě to mi dělá problémy, jakmile si musím něco rychleji zapsat, tak mi začnou vypadávat písmenka, slova a pak zpětně ten text ani není čitelný, ale ne tak, že by ta forma nebyla čitelná, ale jako obsahově to moc nedává smysl. Všiml se někdo na té základní škole vaší vady? Ne. Ne, nikdo se toho nevšiml. A s nikým jste to nikdy odborně neřešila, nebyla jste na vyšetření? Ne, vlastně moje máma tato neuměla diagnostikovat, ta si všimla, že když píšu nějaký vzkaz, nebo našla nějaký můj vzkaz, který nedával smysl, tak zase to nějak neuměla vysvětlit, čím by to mohlo být a zároveň v té škole si taky toho nikdo nevšiml. A ani toho kontrastu vlastně, že třeba z matematiky jsem měla jedničky a z češtiny jsem měla pětky, což je samo o sobě podezřelé. Určitě to je jeden z ukazatelů dvojí výjimečnosti, že tam je disbalans mezi třeba výsledky z češtiny, výsledky z matematiky. Jaké úkoly pro vás byly motivující? Co vám dělalo radost? Tak určitě pocit úspěchu. Vlastně, když jsem potom z té češtiny začala dostávat lepší známky, tak mě to těšilo. Zároveň z té matematiky třeba, když se někdy stalo, že jsem teda excelovala a získala jsem třeba nejlepší známku ze třídy, tak to mě hodně potěšilo. A pak, když jsem celkově nabyla sebevědomí v té šesté a sedmé třídě, kdy jsem vlastně si všimla, že třeba z porovnání s vrstevníky mi to jde a i vlastně z jejich strany byly nějaké indicie o tom, že mi to jde, protože vedle mě chtěli sedět na testy a chtěli opisovat. Takže to mě potěšilo. To je vždycky dobrá známka. Co jsem se ale chtěla zeptat, je ano. Typ úkolu, jaký vám šel, který byl pro vás zajímavý a kterýho jste měla více radost? Byly to logické úlohy? Třeba co v češtině vám naopak šlo? V češtině mě bavila gramatika, čili různé větné rozbory, psaní čárek, typy vět. Tak to jsem měla ráda, pak
z matiky, tak tam mě nejvíce bavily prostorové úlohy, vektory. Jako obecně mě v matematice bavilo přicházet si na řešení a pak jsem měla velkou radost z toho, když jsem na to přišla. Vnímáte, že se vaše porucha projevila ještě někde jinde, krom psaní a vypadávání písmenek? Mm-hmm. No tak nebylo to jenom v té dovednosti, že bych špatně psala, ale zároveň jsem byla i hodně vyčerpaná a to nejenom při tom psaní, ale i celkově při výuce, že se mi špatně udržovala pozornost. Pamatuju si, že když učitelka něco zadala, tak jsem si nikdy nepamatovala, nebo asi jsem ani nevnímala při tom, když to zadávala, co vlastně máme dělat, takže jsem zpětně se doptávala, co máme dělat, nebo jsem to třeba vůbec neudělala a z toho jsem byla ve stresu taky. A vlastně tím, že jsem takhle nedokázala dobře spolupracovat nebo plnit ty úkoly, tak jsem nezažívala úspěch a tím pádem jsem pak i později na sebe strhávala pozornost jinak, že jsem třeba si povídala nebo nějakým jiným způsobem jsem zlobila. Jakým způsobem jste zlobila? Řekla bych, že jsem hodně vyrušovala, ale jako z té základní školy, z té třetí až páté třídy si toho tolik nepamatuju. Jako určitě jsem vyrušovala při hodinách, no, mluvením hodně nahlas. Jaká byla reakce učitelky na tohle to vaše chování? Tak tím, že vlastně jsem vyrušovala a ještě k tomu jsem dobře neplnila úkoly, co zadávala, tak se utvrdila v tom, že nejsem příliš chytrá a vlastně si mě tak jako onálepkovala jako slabého, hloupého žáka, co ještě zlobí. No. Že vlastně jsem z toho měla pocit, že jakmile učitel se setká se zlobivým dítětem, tak si ho zaškatulkuje jako hloupé, aniž by přemýšlel nad tím, že třeba zlobí z jiných důvodů, že třeba právě může být to dítě unavené, nebo že má nějaké jiné problémy. Pokusila jste se někdy z té škatulky vymanit nebo dostat, byly tam nějaký okamžiky? No, ne, že bych se aktivně snažila o to dostat se z té škatulky, protože když to člověk slyší, tak se s tím identifikuje, takže jsem o tom teda nějak moc nepřemýšlela, že by se ten učitel mohl plést, protože přece jenom to je autorita, zvlášť pro desetileté dítě. Ale občas se mi stalo, že jsem nějak zaexcelovala, že jsem třeba jediná dostala z písemky z matematiky jedničku a vlastně místo toho, aby si ta učitelka řekla, že teda asi si mě špatně zařadila, tak naopak vynadala ostatním žákům, že ten test nedopadl tak, jak si představovala, že jako není možné, aby vlastně nejslabší žák ze třídy napsal test nejlépe, že by se ti ostatní měli lépe snažit. Takže místo pochvaly přišla peskování pro zbytek třídy, že se dostatečně nepřipravili. Ano. A pak teda jako potom na gymnáziu, když jsem ze začátku byla v té škatulce, tak tam se to potom dařilo více, že tam už to bylo lehčí těm učitelům jako dát najevo, že člověk třeba má zájem o ten předmět, nebo že mu to jde. A s tím rostla určitě i vaše motivace se to učit, nebo... To určitě, no. Když jsem tomu učiteli dávala najevo, že mám zájem o matematiku a že mám dobré známky, tak on na to reagoval pozitivně a pak se z jeho strany jsem se dostala i nějakému individuálnímu přístupu, že třeba pro mě něco speciálně rozepisoval nebo že se mi i věnoval mimo školu. Přeskočíme na ten druhý stupeň, už jsme se tam tak trošku dostali. Pomohl vám někdo? Vy jste říkala, myslela jsem si, že půjdu na střední školu, nebudu se hlásit na gympl. Nakonec jste gymnázium vystudovala, byla jste na šestiletém studijním oboru. Kde byl ten zlom, kdy jste se zase rozhodla, že na ten gympl půjdete? Byl někdo, kdo vám pomohl a jak vám pomohl? A tak já jsem o tom začala znova uvažovat v té šesté, sedmé třídě, protože zaprvé teda, jak už jsem zmínila, se zpomalilo to tempo a já jsem nabrala nějaké větší sebevědomí a už jsem se cítila na to, že bych třeba i mohla vystudovat gymnázium. A vlastně jedna učitelka, Soňa, tak ta teda původně si taky myslela, že bych tam neměla chodit, taky mi radila, abych radši zvolila jiný typ střední školy, ale vlastně nakonec jsme hráli nějakou vědomostní soutěž, kde teda se nás učitel angličtiny ptal, jaký je nejmenší stát na světě a já jsem to shodou okolností věděla, čehož byla svědkem tahle naše učitelka třídní Soňa a na základě toho změnila názor na mě a vlastně potom mě podpořila v tom, abych šla na gymnázium a i mi s tím pomáhala potom. To je trochu paradoxní, že ačkoliv
vaší přednosti a logické myšlení, tak vás vlastně posunulo vpřed správná odpověď na vědomostní kvíz. A vám asi hodně pomohlo i ten samotný fakt, že někdo z té školy tam byl a řekl, jo, ty na to máš. Jo, to určitě. A vlastně i si vybavuju potom, že když jsem se dostala, tak jsem zrovna byla s ní na školním výletě a ona se z toho radovala, tak to určitě bylo motivující. A měla jste někoho, kdo vám pomáhal se učit? Ne, to bohužel ne, protože vlastně moje máma byla samoživitelka, takže bych řekla, že byla docela vytížená a sama nevěděla, že třeba se s dětmi člověk musí učit. A moje ségra vždycky ve škole excelovala, takže z její strany nebyla žádná potřeba se učit. A takže vlastně s tou situací, že já mám horší známky, nebo není to tak, že bych vyloženě třeba propadala, ale i tak s tou situací jako nikdo nevěděl, jak naložit v rodině. Co myslíte, že by vám v průběhu té základní školy pomohlo? Co byste ocenila? Mě by určitě pomohlo, kdyby se se mnou někdo připravoval do školy, kdyby se se mnou někdo učil. Myslím, že jako už jenom to, že by někdo měl zájem a věnoval se mi, takže by to určitě povzbudilo pozitivně, nebo zvýšilo, pozitivně působilo na moji motivaci. A co myslíte třeba, vraťme se, třetí, čtvrtá třída, tam, když vás tak poslouchám, tak jste tam asi měla největší krizi sebedůvěry, řekněme. Mm-hmm. Mohla v tu chvíli škola nebo ta učitelka pro vás něco udělat? Co myslíte, že fakt dělala špatně? Co vás štvalo? Z čeho jste byla opravdu frustrovaná třeba nějakým způsobem? Tak určitě bych byla ráda, kdyby mě před celou třídou neoznačovala za nejslabšího žáka. Jako nevidím vůbec důvod poukazovat na to, že někdo je hodně jako neúspěšný v tom studiu a myslím, že by bylo pozitivnější, kdyby, já nevím, do jaké míry je v možnosti učitelů se třeba dětem věnovat individuálně i třeba mimo tu výuku, nebo kdyby třeba přišla během výuky a zeptala by se mě, jestli zvládám, případně i kdyby se mi mimo tu výuku věnovala, nebo kdyby mi zprostředkovala kontakt na někoho, kdo by třeba se mnou mohl projít ty věci, co jsme dělali ve škole, tak to by mi určitě pomohlo tehdy. Ono by vám určitě pomohlo i vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně anebo u dětského psychologa. A taky, kdyby učitelé víc přemýšleli nad tou disbalancí mezi vaší výbornou logikou a špatnými diktáty. Ale myslím si, že potom jeden učitel v páté třídě, ten si toho všiml a ten vlastně na konzultačních hodinách to říkal mojí mámě, ale nebo všiml si toho kontrastu, nedokázal to správně oddiagnostikovat, dejme tomu, ale upozorňoval moji mámu na to, že bych se měla do budoucna věnovat spíše matematice, protože to je něco, co mi jde v porovnání s tou češtinou. Vy jste se dostala na gymnázium, kde jste měla výuku ve španělštině, to bylo bilingvní gymnázium. Ano. Měla jste i tam problémy i s těma cizími jazykama, nebo tam už jste to dokázala zvládnout? No, já bych neřekla, že to byly vyloženě nějaké závažné problémy, ale všimla jsem si ve chvíli, kdy jsem psala něco ve španělštině, tak mi občas vypadlo nějaké písmenko, případně slovo a vlastně ty učitelé to brali jako neznalost, nikoliv jako poruchu učení, což mi nebylo příjemné, protože jsem věděla, že vím, že protože jsem prostě ten termín znala, jenom mi tam vypadlo o. Ale pro toho učitele, co učí cizí jazyk, tak to asi není úplně evidentní a spíš to bere jako neznalost. Takže z toho důvodu jsem navštívila školní psycholožku. Ta mi udělala diagnostiku a vlastně mi napsala, že mám teda nějaké ty specifické poruchy učení a řekla mi, že nebo dala mi papír v několika kopiích a řekla mi, že to můžu rozdat učitelům na jazyky a že by potom měli přihlížet té poruše při výuce nebo při známkování. A udělala jste to? Ano, vlastně jsem to, ano, dala jsem papír učiteli na angličtinu, učitelce na španělštinu a na češtinu. Potom, myslím, že v angličtině, tak tam k tomu nikdo nepřihlížel. Ve španělštině taky ne, ale učitelka na češtinu tam mi potom dávala, místo diktátů jsem měla doplňovací cvičení, což teda byla velká úleva, protože jsem vlastně potom zjistila, že ty diktáty vůbec nejsou problém, protože člověk jenom doplní tvrdé nebo měkké i podle toho, co tam má být a nakonec jako nemusí tratit na známce kvůli tomu, že vynechá čárku nebo že mu vypadne písmenko třeba. Takže to pro vás určitě odpadl velký stres. Já už jsem na tom gymnáziu nebyla ve stresu, protože se mi podařilo s tou poruchou nějakým způsobem pracovat, ale jako určitě to byla
příjemná změna pro mě, zejména po tom stresu na základní škole. A co matematika, tam jste vyčnívala nebo jste zase jela tak nějak v průměru? Jak byste se cítila? No tak nejdříve vlastně, když jsem nastoupila, tak ta matematika ještě nebyla tak obtížná, takže se mi dařilo si odvodit nějaký vzorec a nějakým způsobem se dobrat k řešení při počítání, ale potom později, jak to nabíralo na náročnosti, tak už mi tenhle můj způsob řešení začal selhávat a vlastně se mi začaly zhoršovat známky a potom to došlo až k tomu, že jsem snad měla 4 ve čtvrtletí, že mi navrhovali učitelé. Tehdy vlastně jsem poprosila svoji mámu o to, jestli by mi mohla zprostředkovat doučování, protože měla vlastně kolegyni matematičku a ta se mi začala věnovat a vlastně to ve mně probudilo velkou vášeň pro matematiku, protože jak jsme se scházeli, tak jsem vlastně zjistila, že matematika se nedá vymýšlet, ale že se člověk musí připravovat a vlastně společně jsme se učili jednou týdně, chodila na 1 hodinu. Všimla jsem si, že to má jako velmi rychlý, že to je velmi efektivní a že vlastně velmi rychle se ty známky začaly zlepšovat a pak v tom pololetí už jsem měla 2, takže vlastně za ten 1/4 rok se to zlepšilo o 2 stupně, což pro mě bylo motivující. Nějak jsem si vzpomněla v tu dobu, že vlastně mě matematika dřív bavila, akorát jsem si nebyla úplně jistá tím, že to mělo takové výkyvy. Přihlásila jsem se ještě na nějaké matematické semináře a od té doby mě ten obor zajímal. Tak to nebyla jednoduchá cesta k matematice. Vy se vlastně matematikou svým způsobem živíte teďkon. Částečně ji využívám v zaměstnání. Vraťme se k vašemu doučování. Ano. Vy jste teda měla doučování, jak dlouho vám vytrželo? Vytrželi jste to spolu do konce střední školy nebo vám stačil ten 1/4 rok, 1/2 rok, kdy jste spolu projížděli tu matiku? A co pro vás bylo nejzásadnější při těch individuálních sezeních? No tak ono to původně začalo doučováním, ale tím, že bych řekla, že jsem nebyla úplně standardní žák, který potřebuje doučování, což potěšilo i vlastně tu paní, která mě doučovala, protože říkala, že nejsem jako ty její studenti, protože vlastně ty studenti většinou vyhledávají doučování, když jim ta matika dělá obtíže, ale ve mně to naopak probudilo zájem a pak jsem si už postupně začala sama počítat a vlastně už to došlo do stádia, kdy jsem ani tolik nepotřebovala doučování, spíš mi to pomáhalo v motivaci, že vlastně jsem věděla, že někdo přijde a bude se mi věnovat a budeme spolu počítat, takže jsme spíš třeba soupeřili, kdo to vypočítá rychleji, nebo jsme porovnávali spolu výsledky, ale jako nebylo to tak, že by mi něco vysvětlovala, ale jenom jsme spolu počítali. Pak už postupem času jsem i si trochu osvojila ty dovednosti studijní, takže už jsem ani nepotřebovala, aby mě někdo motivoval tím, že se mnou je, ale už jsem si to vlastně počítala sama. Ale vy jste potřebovala ukázat cestu, jak vlastně na tu matematiku jít, jak počítat, jak to, že se to nestalo ve škole? Tak já jsem z nějakého důvodu byla přesvědčená o tom, že matematika je věda, která se odvozuje a že se neučí, což bylo mylné přesvědčení a asi mě na to nikdo neupozornil ve škole, což nevím, jestli si učitelé nemyslí, že by to mělo vlastně být evidentní, že to asi nikdo nemusí říkat. Takže na to já jsem narazila, že jsem to nevěděla prostě. Vy jste si do té doby vlastně všechno odvodila sama, aniž byste se uměla nějakým způsobem učit. Ano, do toho začátku gymnázia. A potom vlastně už mi to přestalo fungovat, takže se mi zhoršovaly známky a pak někdy v 17 letech jsem vlastně začala chodit na to doučování a začala jsem si osvojovat nějaké studijní návyky a pak jsem se vlastně už začala učit. A jak jste se učila učit? Dokážete to popsat? Nejdříve jsem asi začala tak, že jsem vlastně věděla, že přijde ta paní Jana na doučování, takže jsem začala jenom tím, že jsem třeba otevřela ty sešity a procházela jsem si příklady a pak jsem zjistila, že vlastně když si člověk jenom přečte příklady, tak při psaní testu najednou zjistí, že v nějakém kroku už neví, jak pokračovat. Takže jsem přišla k tomu, že jsem si celý příklad doma přepočítala. Vlastně jsem si zakryla řešení ze školy, měla jsem jenom to zadání, začala jsem počítat a ve chvíli, kdy jsem nevěděla, jak na nějaký krok, tak jsem se podívala do toho přepočítaného příkladu ze školy. Takže tak jsem postupovala a
já nevím, třeba v literatuře, kde jsou to spíš takové teoretické informace, tak tam jsem prostě vzala všechny zápisky a všechno jsem přepsala. Vždycky, když jsem věděla, že druhý den píšu test, tak jsem si to večer přepsala a pak druhý den cestou do školy jsem si to přečetla a tak jsem si to zapamatovala a zvládla jsem to napsat. A to mi fungovalo až do vysoké školy, kdy vlastně už toho objemu bylo víc, třeba přes celý semestr, tak tam někdy to šlo přepsat, někdy už ne, tak jsem se třeba uchýlila k nějakým víc schematickým přípravám, že jsem si třeba vypsala jenom nějaké hlavní body a hlavně, co bylo důležité, aby mi to dávalo nějak logiku. V případě těch teoretičtějších věcí, abych tam měla nějaké vlákno logické a toho se mohla držet. Vy jste přežila bez toho učení se docela dlouho. Zlom přišel teda na gymplu, kdy vám to nestačilo. Pomohlo by vám, kdyby se na tohle bral nějaký zřetel ve škole? Vám nikdy nikdo neříkal, jak se připravit na hodinu? Dostala jste někdy nějaký návod ze strany učitelů? Nebo třeba doma vám nikdo nepomohl? Já si pamatuju, že jenom v 6. třídě naše učitelka na dějepis dbala na to, abychom se uměli učit pomocí výpisku, abychom dokázali zpracovat text a vypsat si z toho nějaké základní informace. Tak to je jediná informace, co jsem k tomu dostala. A pak vlastně na gymnáziu, tak tam už se počítá s tím, že všichni mají nějakým způsobem ty základní dovednosti osvojené, takže tam jsme k tomu vůbec neměli žádnou přípravu. Ale vlastně by se mi líbilo, kdyby byl třeba nějaký předmět nebo nějaká hodina, třeba i dobrovolná, kde by ty učitelé přišli s nějakými strategiemi, které si můžeme osvojit jako žáci, abychom se efektivně mohli učit. Nebo třeba domácí úkoly typu nauč se tady tohle to třeba nějakou metodou, to jste asi neměli teda. Ne, to vůbec, s tím jsem se nesetkala. Potom až na vysoké škole jsem se dobrovolně zúčastnila nějaké přednášky, jak se efektivně učit, tak tam jsem třeba i přišla na to, že se dají dělat nějaké mnemotechnické pomůcky, že se dají dělat nějaké mentální mapy, kdy si člověk do prostoru třeba uloží nějaké znalosti. Nebo že člověk vlastně nemusí postupovat ze začátku ke konci, ale že může postupovat nějak cyklicky a nejdřív se naučit nějak povrchně ty informace a pak třeba jít víc do hloubky. Tyhle všechny informace bych zúročila už na tom gymnáziu. Možná i na základní škole, ne? Asi i na základní škole, nevím, do jaké míry bych byla v tom věku schopná sama aktivně si osvojovat takové dovednosti, nebo respektive si je osvojit po tom, co mi nějaký učitel poradil, že si takové dovednosti mám osvojit, tam si myslím spíš, že by mi pomohl nějaký kontakt s někým, kdo by to se mnou procházel. A vlastně, kdo by vypozoroval, co mi třeba nejde a vlastně mě nějak nasměroval, jak ten problém řešit. Pomáhali jste si třeba se spolužákama? Vybavuju si, že na gymnáziu jedna spolužačka mi pomáhala s chemií, s fyzikou a to zase působilo pozitivně pro mě, že vlastně jsem byla motivovaná si to projít. Mě asi hodně pomáhal obecně ten kontakt s někým, tu látku probírat, ať už to, že by mi to on vysvětloval, nebo to, že bych měla jenom společnost při učení, by mi taky pomohlo. A na univerzitě jste si už dokázala najít svoje způsoby, nebo jste opět našla někoho, s kým jste na tom pracovala? No, tak vlastně na univerzitu už jsem si přinesla ty základní dovednosti, to znamená v případě těch teoretičtějších předmětů, to, že jsem si to opisovala, nebo přepisovala, vlastně tu zápisky z přednášky jsem si přepsala úplně do nového sešitu a v případě nějakých matematických předmětů, tak jsem si příklad přepočítala. Hlavně šlo o to, abych si to vyzkoušela doma. A vlastně potom jenom, když jsem ve chvíli, kdy jsem začala studovat dvě školy najednou, tak už nebylo tolik času, tak pak člověk musel vymyslet zase o trochu efektivnější způsoby, takže už jsem to třeba nepřepisovala všechno ručně, ale přepsala jsem to do počítače. Nebo jsem si, jak jsem už zmiňovala, přepsala jenom nějakou kostru. Ale tam už jsem vlastně ty základní kompetence, základní dovednosti měla ze školy. Nesete si v sobě to, že vám těch prvních 5 let na základní škole spíš vtěpovali to, že jste průměrná nebo podprůměrná? Máte to v sobě nebo jste se už dokázala přes to dostat? Tak jako určitě si na to pamatuju a určitě vím, že to nebylo příjemný. A určitě si v sobě nesu, ne asi vyloženě křivdu, ale určitě bych ráda se třeba sešla s těmi učiteli, které jsem tehdy měla a řekla jim, že vlastně se spletli, že vlastně by se takhle neměli chovat k dětem, protože i kdybych třeba byla bývala hloupější, jak mi oni předpovídali,
tak si myslím, že by mě stejně nenamotivovalo to, že mi to budou říkat. A asi vlastně jsem pak v souvislosti s tím přemýšlela, co je vlastně cílem vzdělávání a že to asi není určit si, kdo ve třídě je inteligentní a tomu se věnovat a zajistit mu nějakou dobrou budoucnost, ale že určitě je dobrý věnovat se i třeba těm horším dětem, které vlastně taky díky té péči ze strany učitelů můžou mít lepší výsledky, než by byli bývali měli, kdyby se jim ty učitelé nevěnovali. Myslíte, že je něco, co by vám opravdu v tu chvíli pomohlo? Jestli by stačilo jenom to slovo, podívej se, tobě nejdou diktáty, ale super matika. Pojďme zapracovat na češtině a budeme rozvíjet. Tady máš úlohy navíc, máš logické myšlení, tady máš speciální práci. Myslíte, že by vám tohle to pomohlo? Nebo co by vám pomohlo? Co byste těm učitelům řekla, aby dělali? No určitě by mi pomohlo, kdyby upozornili na ten kontrast, ale nebrali to tak, že matika mi jde, tak tomu se věnuj a čeština ti nejde, tomu se nevěnuj, ale tak určitě by bylo dobrý i ty slabé stránky nějak rozvíjet a zároveň rozvíjet i ty silné stránky. Ale asi bych k tomu vůbec nepřistupovala negativně, že mi ta čeština nejde, protože si nemyslím, že by to tak bylo, nebo ty diktáty mi nešly, ale nemyslím si, že to znamená, že bych se nemohla věnovat nikdy jazykům třeba. Takže spíš bych to pojala pozitivně, aby mě podporovali v tom, abych nějaké ty nedostatky co nejefektivněji kompenzovala. Po gymnáziu jste šla na vysokou školu, věnovala jste se humanitnímu oboru. Nechtěla jste dělat také něco matematického? No tak já jsem vlastně, když jsem zvažovala, kam půjdu na vysokou školu, tak jsem se trochu bála toho matematického oboru, protože jsem se bála nějakého selhání. Tak jsem si řekla, že půjdu radši na lehčí humanitní školu, ale vlastně celou dobu jsem cítila, že nejsem plně využitá, že bych vlastně k tomu mohla asi když tak ještě přibrat něco. I jsem cítila takový nedokončený tvar, že bych vlastně mohla se trošku věnovat i do budoucna té matematice, že mi to chybělo a zejména mi chybělo při studiu té humanitní vědy možnost se nějak jako logicky zamyslet nebo řešit nějaké logičtější problémy. Takže jsem se potom konečně odhodlala, že si teda k tomu přiberu školu s matematickým zaměřením. To teda plně uspokojilo mé analytické potřeby, ale zároveň teda i to, že jsem konečně cítila, že toho mám dostatek. Až potom někdy toho bylo moc, když jsem potom začala k tomu pracovat. A kde pracujete? Co děláte? Teď momentálně pracuji v soukromém sektoru jako datový analytik, protože vlastně na té pozici se dobře kombinuje právě nějaké matematické nebo analytické nadání spolu i se zájmem třeba i o lidi, protože se dají zpracovávat data, která se týkají lidí, případně i nějaké jazykové zájmy se s tím dají kombinovat, protože člověk může zpracovávat texty, dělat různé třeba textové grafy. Takže ta práce je hodně taková rozmanitá, i bych řekla kreativní, že člověk může třeba různě graficky znázorňovat ta data a pak v tom je i prvek kreativity. A vysoká škola pro vás už byla vlastně svým způsobem jednoduchá ze začátku, když jste se cítila nevytížená. Tam jste teda prožívala už úspěch. Tam jsem prožívala úspěch a i se mi podařilo narovnat si sebevědomí ve vztahu ke škole, protože jsem si uvědomila, že vlastně škola mi jde a když mě to bavilo a byla jsem motivovaná, tak to mělo velmi dobré výsledky. Třeba když jsem se účastnila té soutěže, nebo i vlastně jsem se setkávala často s chválou ze strany učitelů. Ve chvíli, kdy jsem chodila na zkoušky, tak jsem často měla dobré výsledky a často mě chválili. Můžete nám na závěr říct, jak vás ta zkušenost, asi zejména ze základní školy, ovlivnila doteď jako člověka? Tak já bych řekla, že mě to ovlivnilo dvěma směry. Za prvé, že až budu mít svoje vlastní děti, tak pro ně budu vybírat alternativní vzdělávání, protože jsem si vlastně všimla, že tam se dají lépe odchytit nějaké děti, co nespadají úplně do průměru. To znamená, i když někdo třeba, když byla jsem se i podívat na alternativní škole a když tam někdo byl třeba rychlejší, tak se tomu učitelé přizpůsobili. Stejně tak, když byl někdo pomalejší, tak s ním učitel individuálně třeba to doprobral. A pak druhá věc, ve které mě to ovlivnilo, že vlastně když jsem já sama se setkala s dětmi, s prací s dětmi třeba na dětských táborech jako vedoucí, tak
pokud se tam objevilo dítě, které zlobilo, nebo třeba jsem se setkala s dítětem, které se nechtělo zapojovat do her, které pro ně vedoucí plánovali. Jsem trošku viděla za ty jeho problémy, že to není tím, že by to dítě bylo zlé, ale spíš, že třeba nějak strádá v životě, ať už kvůli nějaké poruše soustředění, učení, nebo kvůli tomu, že třeba má špatné sociální zázemí doma. A vlastně se mi potom s těmi dětmi mnohem lépe komunikuje a nikdy jsem je třeba nenutila hrát hry, ale spíš jsem si třeba s nima šla kreslit a ty děti na to jako velmi pozitivně reagují. Že vlastně každé dítě není schopno následovat program pro průměrné dítě, protože každé dítě, nebo pokud to dítě se nějak odchyluje, tak prostě potřebuje trochu ten program upravit, což mi přijde úplně přirozené, protože ani dospělí lidé všichni nedělají to stejné. Děkuji. Děkuji, Jano, že jste se s námi podělila o váš osobní příběh. A tímto končí další díl podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání a budeme se těšit u dalších dílů. Také děkuji, nashledanou. A ještě připomenu, že nás najdete i na Facebooku, kde nás můžete poslouchat a sdílet s vašimi kolegy. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.